prosí o pomoc. Železná rána bolí časně z rána. Co teď bude dělat? Nemá na čem kovat. Kovadlina ve špice jako koláč bez ruky. Toho bolí nejvíce, jak teď na kule pluhy. Je to velká škoda, kovadliny škoda. 150 kilo, ocel to je dílo. Snad ho bazoš zachrání, ale už to nezvoní. Kovadlin tam je dost, každá prosí o pomoc. Přes hníje umírá, kovadlina